Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Nova dnes s Terezou Novákovou a Tomášem Dvořákem. Příjemný dobrý večer. Jak jsme vám včera slíbili, vítáme vás dnes z našeho nového studia. Dobrý večer. I v novém začneme nejprve stručným přehledem. Peruc, 17letá dívka z Rakovníka, se rozhodla žít po svém. Bohužel to zahrnovalo i vloupání do bytu paní Šárky Kotlárové, kterou vyděsila tím, že měla na hlavě strašidelnou masku. Otevřu dveře a tam stojí holka v masce a žve, já to mám na salámu, málem jsem jí hodila pantoflem, popsala paní Kotlarová. Policie dívku zadržela bez odporu. Když se jí ptali, proč to udělala, odpověděla: chtěla jsem jí vyděsit, protože jsem měla nervy na tátu kvůli tomu, že má špatný vkus na ženy.